Zlatých Moravciach vítame na našej pôde pani Luciu Bílu. Máme po vianočnom koncerte a mňa by veľmi zaujímalo, čo pre vás znamenajú vianočné sviatky, ako ich zvyknete tráviť, pokiaľ máte nejaké spomienky z detstva, či si nejaké tie tradície prechovávate ešte v terajšej rodinke, ako to je? Ja mám hlavne vánoční svátky úplně nejraději a podle mě jsou to ty nejkrásnější. Nejen proto, protože jsem z nádherné rodiny, která díky rodičům měla vždycky ty svátky od jak živa krásný. A taky protože mám pocit, že i ty tvrdý srdce některých lidí pookřejou a jsou hodný a laskavý a to se mi na tom líbí. Akorát teda, že je to pro mě čas vánočních koncertů většinou dvě denně, takže já lítám a vlastně probudím se až toho 24. Ale zase si nechávám vánoční stromeček až do února, radši, aby jsem si to užila. Máme vánoční tradice, dostávám vždycky pusu pod jmelím, 18 let už od svého syna, 3 roky od svého partnera a jinak vždycky dostanu vánoční hvězdu a tatínek dělá bramborový salát s maminkou a řízky, což nikdo neumí líp než oni dva. A každý štědrý den chodíme ještě před večeří k místní kapličce naší vesnici, kde jsem se narodila a tam se sousedama si přejeme hezký svátky, zapálíme svíčku a je to vždycky moc hezký. Já se strašně těším letos na Vánoce. Jsem si dala spoustu předsevzetí, tak třeba první věc, že budu mít od příštího roku svatý pondělí. To je, že mi všichni musí dát svatý pokoj. Já vypínám telefon a budu trošku odpočívat, protože jsem to letos přepískla. No. Možná se na mě Ježíšek bude zlobit a nic nedostanu, protože jsem byla strašně moc pracovitá a trošku bych to měla změnit, protože jak zpívám v písni Desatero Boží přikázání, zpívám, že moc práce je duše žrout. Tak já jsem si trošičku zahryzala letos. Je to návod praktický, asi platí navždycky, rozhodně máš. Mě by zaujímalo, či už se všetky vaše sny splnili, alebo či jsou tam ještě v koutíku duše nějaké. Já mám spoustu snů, ale jeden z těch nejdůležitějších teď asi je, aby jsem se naučila trošku odpočívat. Já jsem blázen, já strašně běžím rychle, jsem taková tryskomyš. Vždycky mi to přišlo zábavný, ale letos mám pocit, že by to mělo být trochu jinak. Život hrozně rychle utíká a je fajn si ho užít, nejen pracovat a nejen to rozdat všude okolo. Já dlužím spoustu své rodině a teď jsem se prostě rozhodla, že jim to všechno vynahradím. Neumím to zabalit teda pod stromeček, ale slíbit jim to umím. Nemám ráda to přísloví, že slibem nezarmoutíš. Já opravdu slibuju, že budu hodná a že se na ně udělám víc času. Hlavně na sebe. To mám do příštího roku takhle vymyšlený. Pani Lucka, nám bylo velkou cťou vidět na váš koncert, vidět vás, osobně se s vámi stretnout. My vám prajeme prekrásné, nádherné Vianoce, krásný nový rok a nech se teda ještě splní ty zůstávající sny. Já bych chtěla popřát taky hodně zdraví, hodně štěstí, hodně lásky, hodně božího požehnání. A chci vám říct, že u vás se tady narodil Miňo, můj kamarád, choreograf, který je báječný a který dělá všechny ty úžasné čísla. Československo má talent. Na příští rok spolu chystáme turné. Wow. A jsem moc ráda, že tady přišla i jeho maminka, že si jí mohla obejmout a že si jí mohla poděkovat, protože Miňo je jeden z největších talentů, jaký jsem kdy zažila. To je asi dobrý kraj tady. Děkuju, byl to krásný koncert, hlavně díky vám. Děkuju. Dámy a pánové,
paní Lucie Bílá a pan Petr Malásek. Já se s vámi rozloučím, ale než to udělám, chtěl bych říct pár krátkých slov, nebojte, nebude to dlouhé, ale chtěl jsem mluvit o jednom velmi silném pro mě zážitku. Paní Jiřina Jirásková, významná československá filmová herečka, víte, že je vážně nemocná. A měl jsem tu příležitost ji doma navštívit. A když jsem otevřel dveře jejího bytu, tak jsem spatřil, jak Lucie Bílá pokorně klečí u nohou paní Jiřiny Jiráskové, jak ji drží za ruku, mázlí se z její drání a společně se modlí Otče náš, zdravá z Maria, Otče náš, zdravá z Maria. A já vám, Lucie, nechci jen děkovat za dnešní nádherný zážitek, krásný koncert, ale chtěl jsem vám poděkovat za to, že milujete, pomáháte. Básník Jan Tvardovský řekl, spěchejme milovat lidi, protože rychle odcházejí. A já jsem poznal, co to v praxi, co tyto slova v praxi znamenají. Paní Jiřina Jirásková, a vy jste požehnáním pro československý národ. Děkujeme.